máte slovo, přátelé. Já bych začal od té chudoby. V severních Čechách velký problém, ale málo kdo si možná uvědomuje, já to teď mluvím informační zdroj, osobní zkušenost se sousedy Chrudimi, to je střed republiky. Existuje spousta velmi chudých mladých lidí, co si možná neuvědomuje. A ty lidi jsou z venkova, já se ptám, velmi často, řeknu model, přistěhovalý chlapec nebo dívka z venkova, v středním městě sežene práci, v tato doba krize stavebnictví nemá práci, často z neúplné rodiny, člověk, aby stihnul, to tady se úplně hodí do toho tématu, aby vypadal před těma ostatníma tak si půjčí a v určitém okamžiku se dostane do situace pro něho naprosto neřešitelné. Do té vesnice se třeba nevrátí, třeba proto, že má tu maminku ráda, nechce jít jako student, za to opravdu stydí. Ale on se tím hru propadá, hodinu nemá. Já se domnívám, že nebezpečným trendem v naší moderní společnosti je zakrývání a zastírání. Například se domnívám, že nyní skutečně dojde k tomu, že přestaneme zapírat chudobu. Ano? Přestaneme se stydět, nebo mnozí lidé se přestávají stydět za to, že něco nemají, že na něco nedosáhnou a podobně. A ten tekutý hněv, který se řine tou společností, že je velmi nebezpečné, aby ho neuchopili nějací populisté, anebo dokonce nějaké ty takzvané pevné, úderné pěsti, to by asi nebylo úplně správné. Já se domnívám, že nejlepší je poctivost. Říci si, jak ta společnost vypadá, jak je skutečně rozvrstvená, jaké jsou skutečné problémy kterých lidí. Umět to nahlédnout a pak se na to podívat srdcem. A takové ty floskule, že se máme stále dobře, že máme neustále všeho nejvíc v Evropě a tak dále. Já myslím, že už dávno neplatí. Podívejte se například na článek z Insideru z 22.10., který jasně ukazuje, že problémy jsou a jsou velmi silné, jenom je jaksi nevidíme. Jak žijí ty nejchudší rodiny? Jak je to možné, že Česká televize už dnes veřejně v Událostech přiznává, že 70 let po válce v České republice některé děti nemají co jíst? Jak je to možné, že mají české děti hlad? A já se ptám, proč? Proč? Vždyť je nás tady stále stejný počet obyvatel, máme stále stejné množství možností, orné půdy, je tady kvalifikovaná pracovní síla a najednou děti mají hlad. Kdo na tohle to odpoví? Já si myslím, že všechno to, co tady bylo řečeno, hodně souvisí s tím, že společnost byla fatálně rozdělena. Neexistuje soudržnost společnosti. Jednotlivé vrstvy společnosti jsou lamelizovány, ano, a je upozorňováno na to, že vždycky původcem všeho zla je ta vrstva o stupínek níž. Kdyby oni nezlobili, nekřičeli, nebyli špinaví, nebyli tak hnusní, tak by se nám žilo lépe. Ano? A ta lamelizace té společnosti, kdy vlastně jako kdybyste tahali za provázky těch žaluzí a nikdy se nedotknou ty vrstvy. Dneska můžete žít celý život jenom ve své lamele a vůbec nevíte o problémech nad anebo té lamely pod. A tedy a tudíž pomocí médií, pomocí nějakého veřejného tlaku, pomocí nějaké silné ruky ve státě si lidé mohou dát namluvit, ano, že za celou tu situaci může ten jiný, the others, ten, kdo je trošku pode mnou. Ano. A taková ta přirozená soudržnost, tak ta se vytrácí. Protože rodiče jsou dbalí toho, aby jejich dítko si zachovalo úroveň té jejich lamely, případně aby mířilo výše. Ano. To znamená, že mu vyberou speciální školu, speciální zaměření a ona se ztrácí znalost osudu a života ze života vůbec. Kdo je v montérkách, toho se štítíme. Vůbec mladé lidi ani nenapadne, že někdo v montérkách může být nesmírně duševně bohatý člověk, protože třeba člověk, který opracovává materiály, ať je to truhlář nebo kameník, tím, že je ve styku s tou materií, tak to
je obohacení samo o sobě, že zvládá prostě mistrovství řemesla a tak. Lidé dávají děti školit na manažéry, řemeslníky žádné nemáme, ano, protože je potřeba být vždycky nebo prezentovat se o stupeň výš, než jsem. A myslím si, že je to společenská lež. Jako farář si myslím, že tohle bychom se měli učit jako ty epištoly. Aspoň takhle myslet. A pak východiskem musí být to, že ty lamely musíme propojovat. A to se na vysokých školách moc neučí. Vždyť na každého můžeme ukázat prstem. Nebylo by lepší všechny problémy řešit tím, že se jim budeme opravdu do hloubky věnovat? Že se jim budeme snažit porozumět a že je budeme chápat i jako systémový problém? Vždyť to není jenom věc charity, to je věc celé společnosti, ve všech úrovních. My jsme tam nikdy neměli elitu. Jo? My jsme prostě v tom našem kraji jako pravou elitu, v tom pravém slova smyslu neměli, byla německá, většinou ty lidi, kteří byli z těch elitních rodin, odešli po válce. A ta nová elita, která se tvořila většinou odborníků, lékařů, takových vzdělanců. A byly to ne elita ekonomická, ale elita spíš možná vzdělanostní. A ta změna je pro ty chudí lidi prostě moc komplikovaná. Představte si, že jste třeba dělal v rodině s člověkem, který je dneska milionář. A je mu 60, on má prostě vilu, barák, novou třetí ženu. Jo, prostě je bohatý vlastní nějaký majetek, protože se trefil do té privatizace s rozumnou myšlenkou, nápadem. A vedle ní ten soused, který prostě byl normální zaměstnanec, se takhle dobře nemá. Jo, tenhle ten spor, který tam jako je mezi lidmi, ten tu situaci zhoršuje, protože co já třeba cítím velmi intenzivně, když byl v minulosti někdo chudý, byl veden k pokoře, byl veden k tomu se i nějak chovat. Příležitost nevzniká tím, že přijdu na magistrát vynadat radnímu, že chci práci. Jo, já takový příklady zažívám. Za mnou přijdou lidi a jdou mi vynadat. Proč jsem se nepostaral o ní, že nemá práci. Jo, a tyhle ty jako spovykovaný chudí, který prostě se cítí hodně ohrožen, protože to je ale existenční život hrozný. A to, že se ty lidi oddělují, že lidi, kteří kdysi dávno měli kamarády mezi chudýma a dneska už se s nimi k ním nehlásí, to je i o nich, to je o jejich selhání. Ale myslím si, že teď je prostě pro nás velký problém, jak si znova definovat roli elity ve společnosti, co je její úkol. Já jsem se třeba nesetkal s altruistama z řad bohatých lidí v Číně, kteří by rádi přispívali do chudu. Ty se přece stará stát. Jo? A je pravda, že v tom našem regionu, jak jsme jako takový vykořeněný ateistický, tak tyhle rozpory prostě jdou úplně mimo církve. Tam prostě církve reprezentují pár procent populace, většina lidí žije v tomhletom systému a mají to teda těžké. A ta míra té nejistoty mezi lidma, ta vyvolává ty tenze. Myslím si, že to je hlavní problém. Dneska třeba je úplně normální, v Číně je úplně normální, že jsou lidi zadlužení, předlužení, že jeho ekonomická hodnota je minus 500 000. Co s tím ten člověk má dělat? Může jít do práce, jít nemůže. Nebo je úplně normální, že vám migrují chudí lidi po republice, pak jdou jinam. A tyhle lidi nikam nepatří, co s nimi? Na to nemám vůbec odpovědi. A jsou to věci, které jako z pohledu místa nejsme schopni vůbec vyřešit. Vlastenectví je dnes sprosté slovo, stát a plánování je sprosté slovo, ano. Vlastně každý si žije na svém písečku, každý se snaží nějakým způsobem reprezentovat se jako celebrita nebo mít se jako celebrita, ale ono to jaksi nelze, není to pro všechny lidi. A ty rozdíly se začínají velmi projevovat, není to ale v technologii, je to v té nesoudržnosti. Je to v tom, že lidé spolu přestali mluvit. Sociologie náboženství má velmi trefné prostředí, je velmi rozvíjející se, disciplína velmi dynamický, například na Brněnské univerzitě. A i to církevní prostředí mediální, když vidíte arcibiskupa Duka, rozhlas, televize, tamhle něco, s tou společností je. A že církev, když budou říkat katolická, je z velké části unavená, postavená na 40 lety totality, to je realita, na kterou se nesmíte zapomínat.
ta stará religiozita, jako příslušnost k církvím, jako k institucím, v podstatě upadá. Je to takový dlouhodobý trend nedůvěry vůbec moderního člověka k instituci a speciálně v tom postkomunistickém prostoru. Takže tam lze mluvit o nějaké sekularizaci té religiozity. Na druhé straně si myslím, že ta spiritualita nebo ten duchovní život se v podstatě nezávisle na tomhle stále rozvíjí a hledá nové směry a zákoutí, někdy i třeba kdo ví jak synkretické, takže i ta spiritualita křesťanů je obohacována i o spirituality jiných tradic. Proč to prosím vás děláte? Máte rodiny, jste mladí, normální lidi, proč to děláte? Teď říkáte, že k tomu máte náboženský důvod. My jsme křesťané a náš pan starosta říkal, pánové, to už snad není ani povolání, to je vaše poslání. Takže jsme dostali 1, 2, 3, 4 byt, tak jsme zašli na velké monterky a šli jsme rekonstruovat byty, protože oni byli třeba některé ve špatném stavu. A takže jsme zase udělali takový další 3. level. Člověk přichází na nosležnu, ten, kdo je šikovný, dal z levého domu, ten, kdo je šikovný, zase tam, má možnost jít třeba bydlet ve dvojku na samostatný byt. Takže jsme si říkali, že od začátku chceme vytvořit vlastní systém služeb, kde prostě můžeme ty lidi motivovat k tomu, jako nepiješ, chováš se slušně, platíš, neděláš byznys. Snažíš se třeba hledat zaměstnání nebo třeba dělat v rámci našich rekonstrukcí. Dobrá, my ti dáme něco lepší. Jsme jako kdyby možná zase na začátku, takže my neustále jsme v nějakém pohybu, jako kdyby jeden projekt dokončíme a teď jsme před volbou, co vlastně dál. Takže my neustále jako kdyby dneska máme 30 zaměstnanců a my potřebujeme jim říct, ano, nepropustíme tě, udržíme tě. Ne? Takže už se staráme o poměrně dost lidí a teď opravdu hledáme ten směr, jestli budeme u toho podnikat, nebo jak zachovat ty služby. My jsme ten azylový dům, jak říkal švagr v Monterkách, tak my jsme ho zakladali, když jsme byli na úřadu práce. A my jsme založili to naše sdružení ELIN. A ty začátky byly teda poměrně hodně těžké, protože jsme měli rodiny a byli jsme opravdu na životním minimu. Ale viděli jsme to, nebo jsme to vnímali, když jsme se sešli v rámci té naší komunity církve, tak pořád stále vidíme, jako kdyby ta církev má to poslání být nějakým způsobem pomocí v tomhletom světě, nebo pomocí té společnosti. Takže jsme to viděli i vlastně na základě toho, že bychom měli nějakým způsobem se do té společnosti zapojit, nejenom, jak se říká, že ta církev něco říká, ale že by taky měla něco dělat. Samozřejmě ta změna musí přijít ze spoda. Církve se musí angažovat, ať už v nějakých sociálních problémech, které neustále doutnají v české společnosti. Musí být církví aktivní, ne církví zahleděnou do nějaké věčnosti a posmrtného života, musí být církví vezdejší a skutečně tou církví stále bojující ještě. Vy jste představitelem takové organizace místních akčních skupin, národní síť MAS, to jste právě vy. Jsme teda střechová organizace těch, kteří rozdávají. Jasně, ale vy určitě v MASce jste taky. V MASce jsem taky jsem od roku 2006, takže jsme si řekli, nebylo by špatné udělat takové společenství takových lidí a vidíme to jako velice užitečnou věc a pro nás byla velká podsta, že nás k tomu Diakonie a Charita a další tí, kteří to sociální podnikání dělají, takže k tomu přizvali masky. A dělali to proto, že vyhodnotili, že ty masky jsou jejich první skupina, že jsme si mohli být vzájemně užiteční. Myslím, že měli pravdu. Myslím si, že hodně se mluví o tom, jak se církve popasují s těmi penězmi, které teď jako spadly z nebe a možná ani nedopadnou na zem, rozpustí se dřív. Uvidíme, ale spíš jde o to, že skutečně je to i velká zkušenost pro mě, když vidím, že vnímám to osobně jako chybu a možná se svým názorem jsem u toho samocený, že víc, než abychom se bavili o tom, že vlastně to je začátek naší samostatnosti, že
během 30 let církve budou opravdu odkázány jenom sami na sebe, to, co prostě vyberou. Tak jsem si najednou uvědomil, jak jsme jako církev nezralá, jak jsme skutečně se izolovali od světa. V tom smyslu, že se chováme s prominutím trošku zamindránkovaně. Když jsme otevřeli diskuzi o možných projektech, o možných věcech, které by nás prostě mohly posunout z té služby lidem, tak aby práce církve byla vidět právě na službě potřebným, tak najednou trošku mě zaskočilo, kolik vlastně jsem dostal negativních reakcí, protože veškeré návrhy odcházely z mého mailu, tak to pak zase přicházelo ke mně. A když projekt tak megalomanský, jo, a to známe ty vaše projekty, najednou jsem čel obvinění různých temných zájmových skupin, které za tím určitě stojí. To je asi jeden z těch největších úkolů, který je před námi v církvi. Učit se taky trochu kouknout se do světa, jak to skutečně funguje v tom reálném světě. Neděsit se toho a nekopat kolem sebe, když nás něco zaskočí, překvapí. My víme ze sociologických výzkumů, že sociální služby jsou daleko důležitější než sociální dávky, o kterých se tolik hovoří, a že palčivé sociální problémy, jako je chudoba, nejsou vlastně projevem čistě materiálního nedostatku, ale jsou vlastně souběhem materiálního nedostatku a osamění. A to osamění prostě dávky nikdy řešit nebudou. A církev tady měla velkou roli zhruba před 10-15 lety. Většina lidí pokládala církve za velmi důležité instituce, které se této role ujmou. Církve k tomu neměly prostředky, neměly možnosti. Dnes veřejnost v tomto směru mírně ochladla, ale myslím si, že by bylo škoda tuto šanci v současné době nevyužít. Jak se vlastně tvoří témata vysílání médií veřejné služby? Představte si ředitel nemocnice, jak se dostane až k vám, myslím třeba neziskovou nemocnici. Když bude mít nějaký problém. To znamená, že se pobíjí. Když bude mít nějaký problém, to je takový, aby ta událost, o které se informuje, zpracovávala, a teď to řeknu možná nehezky k novinářům, ale v uvozovkách snadno. Je to něco, co do zpravodajství uchopíte, protože to má začátek, konec, jednu nebo i více stran a to je možné popsat. Pokud nějaká taková instituce prostě je, funguje a existuje, tak je velmi pravděpodobné, že se dostane spíš do regionálního vysílání, rádií nebo televize, prostě tam, kde má větší zásah její působnost. Věděla jste o nás o existenci místních akčních skupin ještě dříve, než jsme vás poznali? Vím. To znamená... Ale zase už nevím. A tak se to v životě stává. To znamená, že jsme dosud neměli problém. Tak já jsem problém, o které vykrát se dozvěděla. Železnou pravidelností v souvislosti s církví objevují jenom některá témata. Je omezený čas a je jaksi důležité vybrat to, co zrovna tou společností hýbá. A pokud církev sama není, a teď možná jako neberte to nějak výtočně, ale jak si schopná prosadit nebo prodat ta svoje témata, nemyslím tak, že by uplácela novináře, ale tím, že by je zaujalo. Mám dojem, že to církevní prostředí, tím, jak se vymezuje, to se říkám, přímo hledá nepřítele, protože máte nepřítel, tak tu svou identitu musíte hledat nějak pozitivně, ale daleko těžší. Když víte, ten zlý, tak to se samozřejmě ta identita konstruuje daleko líp. Čili pak, když jsou nepřítelka liberální, v Americe to bylo ještě levicová, nebo pravicová, nebo média, tak se samozřejmě proti tomu nepříteli konstruuje ta identita, která třeba nám chybí, nebo sebedůvěra, kterou nemáme. Samozřejmě nemůže to být propaganda, nemůže to být hlásání náboženství, ale je přece pravdou, že kultura tvoří politiku, nikoli, že politika bude nejdřív vyrábět peníze, aby byla kultura. Začátkem 90. let s tím liberalismem, když se říkalo, a říkali to i takový usvědčení lidé jako Pavel Tigr, že kultura si na sebe musí nejdřív vydělat, že pak už nechce někdo vydávat román
nebo básně, mělo by vydat nejdříve kuchařky, aby se na to vydal. A to byla kontextová věc, že tady byli lidi, kteří byli zvyklí třeba na to, že prostě ti druzí je mají živit. To znamená, že kultura se stala takovým, když se bavíme o zpravodajství, tak se často očekává, že kultura bude takové jako ujišťující, neznejistící něco pěkného, kočičky na závěr. Něco, co nám reprezentuje svět jako problém, ale nějakou ukážku, které si můžeme užít něco pěkného. Po práci legraci, až se na to vydělá na tu kulturu. Ale když vidíte politické projevy, když vidíte způsob, kterým se mluví, kterým se přemýšlí, tak je jasné, že jsme tu kulturu opustili. Existuje velká debata v politologii a sociologii o výchově k demokracii. A ta představa, že výchova k demokracii, a tím se myslí obecně, můžeme to zarámovat i jako etická výchova, posledně výchova k demokracii, je taková vedlejší nadstavba ke středoškolskému studiu, tak nejvýše, a to je evidentně pozdě. Podle mě média musí být v první řadě užitečná, nebo užitečná až zaniknou. Užitečná znamená, jak říkala Veronika, že mi zprostředkovávají zkušenost, kterou sám nemohu učinit. Ale to, co mě přijde, jako, že první, co je, kdyby ta média byla opěla takovou tou rolí toho strážce, té pravdy, jo. Už jako říkat pravda, to je přece jako filozoficky tak těžká věc, jo. Říkat, jako vy můžete v pravdě stát a nemůžete ji mít přece. Jako. Pánové, vám dají děvčata